Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 10, která je nadepsána Obor velkých čísel od 0 po miliardy písemné sčítání a očítání. Podíváme se do prvního cvičení, přečteme zadání, vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Tak proveďte zkoušky správnosti, si raději potrhnu, abych na to nezapomněl. Tak úloha A. 42 857 916. Nic tady není žádné znamenko, tak znamená sčítání plus 6 76 897. Tak se dáme do písemného sčítání. Začneme u toho nejnižšího řádu a ze spoda nahoru říkáme plus. 7 plus 6 rovná se 13, trojku napíšeme přesně pod ty řády a malinkou jedničku si přidáme k vyššímu řádu. 1 plus 9 rovná se 10, plus 1 rovná se 11. Jedničku zapíšeme, jedničku přičteme, nebo tu desítku přičteme k vyššímu řádu. 1 plus 8 rovná se 9, plus 9 rovná se 18 osmičku zapíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádu. 1 plus 6 rovná se 7, plus 7 rovná se 14. Pořád si sleduji, jestli zapisuji do sloupečku jednotlivých řádů. Čtyřku jsem zapsal, jedničku přičtu. 1 plus 7 rovná se 8, plus 5 rovná se 13, trojku napíšu jedničku, přičtu k vyššímu řádu, 1 plus 8 rovná se 9, 6 plus 2 rovná se 8 a 0, tady nic není napsáno, plus 4 rovná se 4. Takže co to je? 48 milionů 934 813. A my máme udělat ještě zkoušku. Tak zkouška ke sčítání je očítání. Tak já si ten výsledek, ten součet zapíši. 48 934 813 a očítání mínus, to tam musí být. A teďka tohle číslo 6 milionů, takže pozor, abych to psal pod miliony. 6 milionů 76 tisíc 897. Vidíte, jak se vyplácejí ty mezery mezi, po těch třech řádech? Tak, musím si vzít pravítko, podle pravítka potrhnu, a odčítám, odčítat ze spoda nahoru od nejnižšího řádu od jednotek a říkám, a kolik jí chybí do. Sedm a kolik chybí do tří nejde, ale do třinácti už ano, takže a šest, tady jsem si jednu pučil, tady vracím jednu, takže 1 plus 9 rovná se 10. A kolik chybí do 11? 1. Tady jsem už neříkal, že do 1 nejde, ale zrovna jsem udělal do 11. Půjčil jsem si desítku, jedničku jsem zapsal, takže tady zase musím vracet. 1 plus 8 rovná se 9. A kolik chybí do 8 nejde, do 18 už ano, 9 do 18, jednu jsem si pučil, 7 a kolik chybí do 4, nejde do 14, ano, 7 a zrovna vrátím 8 a kolik chybí do 13, 5. Pětku napíšu, mám tady málo místa. Jedničku vracím, 1 a kolik chybí do 9 8 6 a kolik chybí do 8 2 0 a kolik chybí do 4 čtyř? 4 a teď pora porovnávám 42 milionů 857 916 takže to tento výsledek je určitě správně. No, teď jsem připomněl sčítání i odčítání, takže si vyberte jeden, dva nebo všechny tři příklady, vypočítejte, proveďte zkoušky, no a za chvíli po přerušení videa si znovu pusté to video a podíváme se na řešení. Tak, co jste si vybrali? Tadyhle, miliardy, jo. No, uvidíme. Tak, nejdřív kontrola mého příkladu. 98, 48 milionů 934 813. Pozor, nepřeřeknout se. Tak, a kdo si vybral B? Tak, výsledek je 570 930 246 kdo si vybral C, 9 miliard 320 milionů 600 tisíc 168 a kdo D, 925 milionů 761 tisíc 526. Tak, procvičili jsme si písemné sčítání a očítání.